Dámy a pánové, vítejte zpět u hry Resident Evil 5. Máme tu 8. epizodu, ještě jednou děkuji za vaši podporu v předchozích videích. Mé jméno je Abaddon, jsem ten největší zmrd na světě. No a konečně jdeme se podívat dál. Tak, jak se tady vypadá? Vypadá to super, protože máme Captor 3-3. No a tady ten, nebo tohleto kolo taky nebude tak jednoduché, protože jak jsem říkal na minulých epizodách, že bude to těžší a těžší, ale nemáme tolik nábojů, to je na tom právě to nejhorší, takže jdeme na to. Tak, jsme připraveni, jsme ready, a jak se můžete podívat, vidíte to, jsme na tom bídně, šíleně, hrozně bídně, tak. Tady se hold nedá nic vzít, tady máme nějaký ty herbíky, sapík máme tady taky. Do sniperu mám 8 nábojů, ale zkusíme, jdeme, jsem ready, jsem připraven a mrkneme na tuto epizodu. Moc kol nám nezbývá do konce Residentu, ale moc capturu, ale my to zvládneme. What happened to Irving? Will. He can't have gone too far. Josh. Thanks. Right. Thank you, Lita. We got company. I'm on it. Got you coming. Ty vole, honička na lodi, to je super. Jsem dlouho neměl. Vola. Já vás mrdám uši. Jo, teď jsem se trefil. Aha. Máš, ty si mrdě. Do prdele, ptáci. Pojďte mrdky. Vole, s lopatou, jo, máš prdě lopatu. Chcem, ty hovado. Nažer se. Tak, super. Co, ty ještě žiješ? Už ne. A, Ševa má poslední sapík. Už moc nábojů nemá. Tak už jí došli. Ale sraný peníze to nepotřebuju, ale ty vole. Si nic neudělám, kurva. Dobrá práce. Ještě tohleto, no ty vole. Já ji tady krmím. Prdele, dělej. Vole. Já se netrefím do hlavy. Ty dám, že máš lopatu, vole. Jo, hezky. No, nedá mě. Vole. Že vám nic nenechá, kurva, co to tady vybrská všechno. A tady někde byl bonus. Jo, tady je bonus chovaný. Tak, máme to všechno. Můžeme pokračovat dál.
Ty vole. Tady začne mrskat. Podívejte na to, já nemusím ani střílet. Prdele. A do vody, vole. A krokodýl někde tady. Třeba z nábojů poslední do pistole. O, děkuji ti. A nevím, odkud to bylo, to bylo jakás... Píči, jaká sovině. Čo prdele? Já mám na to tak v pohodě. Jsem kokos. Dneska tady budou tyhle ty skurvisení. Čo piči. Tu máš ty zmrde, vole. Si cípl. Všichni prou do hlavy. Už do mrtky. Jsem připravený. Hahaha. Dál něco, jo, granát. Peníze, super. A ten captor bude asi krátkej, vypadá to tak. Otevřeme. Hold on. I'll get the other lever. Jasně, frérko, šup ševo. Tak, ale my ještě nejdeme. Si počkáme a proběhneme to tady. Dobrý. Vole. Tady jde nějaký zmrt. Vole, ptáci, jo. Já vám dám, vole, že budete lítat mrtky. Tu máte. Co děláš, vole, budeš na ní střílet, jo, ty si. Tu máš. Kolik je tady těch ptáků do piče, vole? Tak, a buď u toho střílej, frérko, já se tady proběhnu. Troje se nepodej za mnou, hehe. A ne, tak jsem jí to řekl, ať tady zůstane. A bude střílet tyhle ty ptáky, ale tak, co ty tam doběhne hodně. Já budu si nějak potřebovat ale ševu ještě. Kurva, bude nová brokovka.
A dobře, stačit. Jdeme pozbírat další věci. Hezky náboje do červený pistole. Tak pojď. Diamant, ten se hodí. Tak. Jak to uděláme teďka? Tyhle ty náboje si nechá. A tyhle ty náboje tady dám. Tu máš, ty mi brokovku si ne. Dobrý. Můžeme jít na zpátek. Tak, to bychom měli.
Čo prdele, co to zase za bose, ty vole. No to mě poser. Tak nic no, budeme muset. Kurva. Tu máš ty svině, musím tak se do toho. Ty hlavy zasrany. Zasrany kapadla, vole. Tak. Kraken, vole, zasrany zpěvně. Práce. Máš to smrdě. Teďka kde bude na jaký straně? Tamhle. Ševa vole, do piče. Kam to střílíš? Dobrý, jak se ty vole, jak mu to narostou další. Bude pěkná rána. Kurva, za tebou. Aha. Máme do něho střílet, jo? Jo. Teďka jsem se připravený, budeš hrát. Ano, co jsem říkal. Kurva, ta ševa, to umí na píču udělat. Pojď znova, pojď na ochuť nás, udělej. Chris, you're Chris.
What's so funny? How do you know about me? All your answers are way to head, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Italian's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed! We're wasting time here. Chris! Poor bastard. Now what? We keep going. Dobrý, tak jak jsem říkal na začátku tady epizody, je to krát, tady ta epizoda je krátká, máme 1500 bodů, to není špatný. Chapter 3.3 je za námi a teďka nám, nebo blíží se nám epizoda, kde budeme, jak bych to řekl, trošku těžší pasáže než v těžší epizodě, než předchozí teda, co byly teďka. Všechny na začátku to šlo fakt leučce, ale pak to začne brát prostě otáčky. No. Super, máme to uložené, Chapter 33 hotový, bonus sestřelen, z jednoho bonusu v tom kole, takže to je paráda, mám zatím všechny bonusy. No a asi to bude pro dnešek všechno v této epizody, takže dámy a páni, děkuji moc za vaši sledovanost, nezapomeňte dát odběr, like a sdílet to vašim přátelům, ať se podívají na tohle největšího zmrda, jako jsem já, a děkuji, že mě sledujete. A taky nezapomeňte, další let's play se blíží a doufám, že i nějaké jiné let's play, které jste ještě tady na mém kanále neviděli, se blíží, takže buďte rádi, že určitě se mnou jste. Já jsem rád, že vás mám a že mi podporujete, takže ještě jednou děkuji moc a u příští epizody se mějte, na viděnou, naslyšenou, čau, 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 čau.